pomáhat. Dělej, vstávaj! Dělej! Zůstaň, zůstaň, jdeme! Jdeme! Ahoj lidi, tady Tary, vítejte u dalšího videjka. A Jura ještě ne. Ahoj. Tak lidi, dneska tu máme epický, ale úplně epický díl šílených nákupů. Brácho, o co půjde? Půjde o to, že půjdeme do hypermarketu a budeme nakupovat od každého zboží jeden kus. Jenom jeden kus. Představ si tu účtenku, jak bude dlouhá, jak čínská zeď, prostě šíleně dlouhá, od každého jeden kus, jedno víno. Teď my neumíme nakupovat, pokud si vzpomenu na minulý díly, po jednom. Musíme se soustředit, soustředit. Jak Jediové. Nech nás provází síla a vás naše lajky, to znamená lajkujte tohle video, odebírejte kanál, dávejte zvoneček a my jdeme do tohohle celého marketu to tady vykoupit po jednom kusu. Takže ne moc vykoupit. OK, jsme v obchodě a Davidka Přípole, a.k.a. Davidka Perfield, mě sem s bráchou teleportoval. Kouzlo střihu, spíš nás jsem teleportoval. Ne, brumbál, albus, prostě jdeme na ananasy ve slevě. Co jsme si řekli? Co? Jeden. Tak, máme jeden kus. Tohle ale není jeden kus. Jak se to bere? Takhle se to určitě nebalí. Hele, brácho, něco pro ňupíka. Kytej. Brambory, moje nejoblíbenější potravina. Brácho, co jsme si řekli? Tady máš jednu bramburku a buď dobrý. Buď dobrý. A co tyhle všechny, to tady jako necháme? To tady necháme. Apple. Co to tady dělá? Super. Každý jeden. Počkej. Jeden. Jak? Čím na to? To je hezký. To si děláš srandu? A koukej, tady jsou komety. Co? Wow, to chci. Pistácie ty miluju, ale... Ne, dej si jednu. Na, já si vemu vlašský ořek. Vlašský oříšky miluju. A rašít, kam? Jeden a rašít. A hlavně aj tam to brácho nepropadne. Tak jedno ličí. Pitahaya. Mandragora. To je mango. Mango, bere mango, chytej. Chlupatý ovoce. Tomu se říká kiwi. Aha. Zelenáč. Tady máme avokádo a to fakt vypadá jako Deadpoolový ksicht. Tady máš ještě, kámo, jahůdky. Víno, nebo žer se. No jo, tak šup, počkej, bagetu. Dávaj. OK, dávaj. Jedu. A tady tepla, šání si na ní. To je tepla, dobrý. To je už tak dobrý. Rychle. Wow. To jeden rohlík. Segedinský guláš, 4 knedlíky. Stačí ne, kámo, teď mi tam dáváš pořád to samý. Dávaj. Sázej to tam, kámo, je to na čas. Mrkve. Sázej, je počkej, to na čas. Všechno sníme. Kámo, tolik pečiva, to nakupujeme pečivo na celý náš život, říkám normálně. Osladíme si trošku život, trošku víc. Osladíme si život. Dunot, jak se to vyslovuje? Chleba! To se tam narve, ne? Ten vypadá lipově, ale kámo, wowky. A ještě tenhle veme. Kámo? Nezávič! Já si taky plný vozík. Neboj, dočkáš se, kámo, hlavně nebuď smutnej, nech toho, buď silnej. Hnedka naplníme. Pojď ty můj otročku, pojď ještě dopředu. Kecáš! Mě asi šálí zrak, co to pak je? Koko píňa, vzpomínáš na ty nákupy? Ale jeden kus ti musím připomenout. Ne, já chci všechny, já chci všechny. Hej, mě Jumex koluje žilama, normálně, počkej. Počkej, já chci Jumex, ne. Ne, já chci Jumex. Počkat. On ještě není v bezvědomí. Zařídíme. Jdem na to. Ó, Superman! Jede! Tada! Úplně to nakoupíme ve velkým, ti říkám. Úplně to tady nakoupíme ve velkým. Brácho, pojď mi pomoct, kámo! Cože? Slyšel jsem to sprostý slovo práce? Tak to ne. Omdli. Hej, jako vážně? On se sám omráčí, aby mi nepomohl? To je teda brácha. Vážně, jako.
doufám, že se moc zákazníci nenaštvou, že jim to tady vykoupím. Čum tady zbíjí. Je úplně postřelal. Sorry, kámo. Hej, ty jsi měl žízeň, ne? Kámo. Ne, to jsem měl já. Já jsem měl hlad. Pojďte. Yes. To není zrychlený záběr. Já doufám, že mi dají příplatek za to, že jsem mi tady vyčistil regál normálně jako. Takže čekám na můj honorářis. No dobře, jdu domů pít džumexy, čau. Hej, tady, nechal si tady ještě džumexy, kámo. Ježiši, sorry, já jsem úplně zapomněl. Moje milovaná lásko, já tě tak žeru. To si ze mě děláš srandu. Co je? Teď to je jedna velká modrá džumexová věc, jako co? Naskádej to zpátky a hned. Já jako? No ty? Zase práce? No. Ne vůbec, kámo, říkám. Představ si oceán, to je jedna věc, oceán je jedna věc. Tohle je taky modrý, takže nazdár, tohle si berem sebou. Může bejt. Dobrý argument, ne? Ale lidi, jako teď nám to trošku dochází, my jdem na poklady s prvním nákupem. Pak se vrátíme s novýma čistýma vozíkama, ale víš, co je nejhorší? Ty jejich výrazy, až to budou markovat všechno a hlavně nejhorší jsou ty arašídy. Já se těším, až vidí ten jeden arašíd. Spíš hodnou zrak. Pokladní paní, ano. Aha. To je mango. Uh-huh. A mangových máme. My jsme to nepočítali, my jsme vykoupili. 10. Lidi, já myslím, že kdyby mi nevyšla vysoká škola, tak už vím, čím se budu živit. Vykládat, nakládat zboží. Mně to jde, já už to mám praxi. Jako paní pokladní bude mít radost z tohohle nákupu a asi dlouho na něho nezapomene, řekl bych. Tak to bude baběta sedlácka. To je zase moc... Je to náročné? Tak. A když tak určitě dávejte ty chleby, aby byly ten vršek tady vidět. Jo, abyste jo? Rovnou věděla. Tak. Aby to nemusela přetáčet. Jo. Podle čiku možná. Ochutnám, pak vrátím. Jo, už vím, co to je. A my se ještě vrátíme asi tak dvakrát jednou. Jo, a kdybyste náhodou viděla, že do nějakého chleba se kouslo, tak já jsem jen ochutnával. Podbrdskej žitnej? Nevíte nám, nedíváte se náhodou. Ne, pak jsem se nekoukal. Tak, ještě vyložíme ovoce a selení. A bořech. Ano. Tady máme jeden burák, nebo co to je? Pistácie. Že jo? A jeden vlastní bořek. To z toho bude víc vážit, ale ten sáček. No tak bez sáčku to vážte. Myslím, že prostě sáčky musíme zvážit. Tak to není tak citlivá váha, jak jsem myslel. Jo, ty to vzi. 0,005. Skvělý, tak to tam namarkujte i se sáčkem. Komu 60 se sáčkem. Dobře. Se sáčku by to nebralo. Jako jedna brambora, jo? Jo. To se hodí, bodíky. To bylo náročný, to všechno to tam se skládat, koukejte, pravidelně jsem to tam rozmístil, prostě úplně podle pravítka. Jsme zpátky a silnější a hlavně prázdný košíky nebo nákupní vozíky. To bolí, co tady máme? Šílený nákupy po jednom. Tady, čemu se směješ? Jemný, satisfying, holy satisfying. Ale párky bych už asi nebral. Wow, další maso! Ne, ty už si házel, teď si to chci užít já. Stop, máš z toho zbrzlý ruce. Jdi pryč. Teď svo, kámo, po kom to má ten brácha? To máš pro děda Mrázu, pro Ježíška, pro Klauza, Santa Klauze to máš taky. Wow, jsem stíhačka, manévr, brácho, manévr! Boeing 77 tady. Sladkosti, kámo, sladkosti. Bože, já ceny řešit nikdy. Mám počkej, to není ve slevě, to neberem. Prý sleva. Co to je za slovo? To děláš, no, jak to děláš, ty máš dědajskou sílu, ne? To je hrozně dobrý, tohle. No ježiš, bráku, uklidni se. Tohle je skvělý, tohle taky dobrý. Ježiši tohle Maria, planty. Ne, to už je mě, ne. Dobrý, jdem pryč. Ne, počkej. Ne. Ber, dokud dávaj. Oh, wasabi, po jednom kusu, hlavně po jednom kusu. Jerky, sírový, takhle, to je vončko. A máme to tady záznamy, pánové, ano, chipsy, všichni máme rádi občas při telce nějaký ty chipsíky, takže to nebudeme jakože přehánět, jenom vememe od každého druhu jeden kus. Lace, maxi, tyhle český, tyhle, tohle je super, tohle,
Během chvilky jsme nakoupili, prosím pěkně, chipsy na party včerejší, dnešní, zejtřejší. Teď se přesouváme ještě někam jinam, na nějaký nápoje určitě. Víš, hej, to je jako nějaký trezor, když loupežníci loupej prostě v bance. A já jsem tam moc nenakoupil, tam bylo jenom 4. Lidi, jsme skoro u konce videa a co vám chci říct je, že tohle si projdem poctivě, řádek pořádku, regálek po regálku. Jednu věc, jenom jednu. Vozík, jak se tady objevil vozík? Houzlo střihu. Houzlo střihu. Kámo, proč to tak padá? Nevím, ale vyhrávám. Ty chceš lízátko nebo co? Od každýho jedno, jako každý bar. Panebože, ne! On mi bude říkat, co mám nakupovat. Jak jako za moje peníze, ano, budu ti říkat, co máš nakupovat, když jsou to moje prachy. Panebože. Jdeme zase k naší oblíbený paní pokladní. Kámo, toho je tolik! Skittles, Orbit, tenhle Orbit, tuhle žvejkačku, tuhle stůl. Orbit. Jako tohle z toho vykládat, kámo, víte, co by to chtělo? Nějakou lopatu a takhle to tam nahazovat lopatou prostě, nebo já nevím. Tohle by mohlo stačit, můžete ty tašky dát napřed? Určitě. Jo, to máme, tohle... Jo, máme všechno. Počkej, ty okurky jsou tam 4x. Aha. Reklamace! Reklamace! Ne, dělám si stranu. Parkour je takový skákání ve městě, salta, akrobacie přes překážky, lezeme prostě na baráky a skáčeme z nich. Ježiš, ty jste zabijete jednou. No, tak dělám to 11 let a pořád se nepodařilo, no. Wow, to jsou hustý mini parky, takhle malý parky jsem ještě nikdy neviděl, tyjo, to je fakt hustý, ale víš, co je nejsmutnější, bratr? Že zítra z té pojedu na nákup, protože fakt jsem si nekoupil ještě všechno. Vejce, ježiš, vejce, co se zapojil. Až přejedu domů a stáň a úplně. No a máš ty věci nakoupený, třeba jako banány a tak já. Nemám ani banány. A ty úplně, bráko, jdem točit dvojku. Jdeme točit další díl nakupování. Smysluplné věci. Dobrý, ne? Lidičky, napadla mě jedna důležitá věc, kterou bych se chtěl odvděčit paní pokladní, která nás tak krásně uvítala tady v tomhle marketu, která byla strašně milá, hodná a vůbec jí nevadilo, že jsme měli takových položek na nákupu, tolik peněz jsme jí tam nechali, ale to, co je důležitý, tak já bych jí chtěl věnovat nějakou pozornost, koupím na jiný pokladně nějaký alkohol a dám jí to jako dárek k Vánocům, protože si to zaslouží, byla to, jak říkal Patrik, 5hvězdičková pokladní, takže díky moc. Tak jo, tak vezmeme Baileys a dáme jí to jako dárek. Dobrý den ještě jednou. Ano. Já se chci zeptat, vy jste Jana. Ano. Já tady pro vás mám dárek. To jsem koupil teď někde jinde, abyste nevěděla, a tady máte dáreček. Tak pozornost. Tak děkuju moc. Hezký Vánoce. Moc děkuju, taky krásný Pohodě. Vánoce. A... Naschle a sládněte tu dneska. Naschle. A děkuju moc. Pohodě. Taky krásný Vánoce, děkuju moc. Víš co, to se muselo prostě jí něco dát. Ona úplně nadšená z toho. Jana se jmenovala. Paní Jana, byla strašně příjemná, to bylo prostě stělesněný dobro. OK lidi, my doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud ano, nasázejte sem 40 000 lajků do 4 dnů a natočíme další díl. Je to tak a nekecáme, lidi pište dolů do komentáře, jaký další šílený nákupy, čeho bychom měli natočit a jakým stylem, protože se dá nakupovat různými styly, to už jsme si dneska jako ukázali. Baví nás to, hodně nás to baví nakupovat, takže... No, mojí peněženku to moc nebaví, ta úplně brečí, kámo. Lidičky, a máme pro vás vánoční dárek, celkem pro 3 z vás. Máme soutěž na mým Instagramu, Taras Povoroznik, dole máte můj Instagram, samozřejmě Jura hnedka, a co já? Jura Povoroznik, dole máte můj Instagram, sledujte mě. Jumex, soutěž o 3 palety tělen z těch nápojů, v každé paletě je 12 0,5 litrů nápojů, dole máte odkaz na soutěž na mým Instači, takže zúčastněte se soutěže, splňte podmínky a může vám přijít po Vánocích tohle ta skvělá výhra. Takže přeju vám hodně štěstí, běžte na Instač a soutěžte o 106. Hodně štěstí, lidi. No a to je pro dnešek všechno, my vám z bráchu přejeme krásný Vánoce, šťastný nový rok, bohatýho Ježíša. A hlavně ho strávte s lidmi, který máte rádi, protože to je nejdůležitější, abyste nebyli sami na Vánoce a měli okolo sebe brášky. No dobrý, stačí, takhle moc lásky na mě, moc lásky. No ale to je právě ono, lidi se bojí předávat lásku, mám tě rád.
Vidíš? A obejmou. Já tě taky mám rád, hrozně moc tě mám rád. Ale já tě mám rád, si. Děkuju za všechno, bráško, děkuju. Je tak jako, lidi, my se s vámi loučíme. Ahoj. Šťastný nový rok ještě jednou. Přejeme vám hodně úspěchů v dalším roce. A uvidíme se společně u dalších chlupatých videí a neoholených, protože není co holit. Ahoj, čau, čau. Mějte se hezky, čau.